je na čase si vysvětlit draky. V tomhle videu tedy probereme, kdo koho sedlá, na jaké straně bojuje, kdo měl jakého draka před ním a tak dále a tak dále. Všechno samozřejmě kolem seriálu Rod draka. Tohle video vám přináší e-shop loremasters.store, kde si můžete koupit třeba knížky, ze kterých tahám tyhle informace. Odkaz na e-shop najdete v popisku videa. Na začátek jen taková zajímavost o dračích jménech. Ta vycházejí buď podle jejich vzhledu, jako třeba stříbrokřídlá, podle jejich nátury, jako ovcokrat nebo kanibal, a pak podle starých valyrijských bohů, jako třeba Vagar, Meraxes, Syrax nebo Balerion. A právě tuhle opěvovanou obludu probereme jako první. Největší a nejnebezpečnější drak, kterého Targaryeni kdy měli. Do tance draků sice nezasáhl, ale jako poslední jej sedlal král Viserys, ze jehož vlády pak Balerion pošel stářím. Ke konci už byl tak obrovský a tak nemotorný, že už vlastně ani nelétal. Balariona spíš říkám jen jako zajímavost, neboť nemůže být video o dracích bez toho, aniž by byl Balerion zmíněn. Každopádně Balerion zemřel zhruba 30 let před tancem draků. Samotný tanec draků pak zmiňuje 21 draků. A to nemluvím o žádných dračích legendách o Valyrii. 21 draků se nyní motá kolem dračího kamene, králova přístaviště nebo údolí. Spousta z těchto 21 je ale ještě zkrátka hodně malá, tak jako jejich dračí jezdci. Draků, kteří jsou dost velcí na boj, je podstatně méně a před začátkem tance to bylo zhruba 6:4 pro černé, v závislosti na tom, co počítáme jako bojovou velikost. Později se ale začaly sedlat i draci bez jezdce, menší draci začaly dorůstat a tak se tahle čísla prostě postupně s dějem mění. Seznam začneme s drakem prince Lucerise Velaryona. Ten se jmenoval Arax a jeho osud už byl spečetěn u bouřlivého konce. U Araxe a Luka jde ale celkem pěkně vidět, jak rychle vlastně drak roste. Neboť Arax byl plus minus stejně starý jako Luke, jelikož mu do kolébky bylo vloženo dračí vejce, které se pak vylíhlo těsně potom, co se narodil Luke. To, co jsme pak v seriálu viděli, je prý velikost draka, který už může pohodlně létat s jezdcem na zádech a právě začíná dorůstat té nejmenší bojové velikosti. Druhým drakem je pak kanibal. A jestli byl Balerion legendární za své zásluhy, o kanibalovi se zase vypráví ty nejúžasnější příběhy. Tenhle drak bydlel celou dobu někde na dračím kameni a nikdy do tance nezasáhl. Nikdo ho totiž nikdy neosedlal kvůli jeho agresivní nátuře. A když to prý někdo zkusil při dračím setí, už o tom nemohl vyprávět. Tenhle drak dostal jméno, protože prý lovil a zabíjel ostatní mladé draky a s radostí pak žral i jejich vejce. Říká se pak, že kanibal byl na dračím kameni dřív než samotní Targaryeni, což by z něj dělalo podobně starou nebo možná ještě starší potvoru než byl Balerion. Rudý červor Caraxes, nebo Carax. Drak neposedného prince regenta lomeno krále Daemona. První drak, u kterého máme lórově popsané, jak přesně vypadá. A sice má oproti ostatním drakům neúměrně dlouhý krk a je rudý. A to proto rudý červ, nebo rudý červor. Ačkoliv nebyl Daemon jeho prvním jezdcem, Carax byl asi tím nejvysportovanějším drakem tance. I když už byl starší, byl stále štíhlý a rychlý. Jednoznačně jeden z nejnebezpečnějších draků tance. Carax byl díky Daemonově nátuře zkrátka velmi bojově ošlehaný. Snožár. Dračice královny Helejny. V originále Dreamfire. Tak jako i Carax, tak i Snožár už před Helejnou měla jednu dračí jestkyni. Byla to Rhaena Targaryen. Jiná Rhaena než je v seriálu. Tohle byla sestra starého krále Jaehaerys. Snožár je podle všeho dračice, z její snůšky se později vylíhli draci ve hře o trůny. Měl to podle všeho být krásný drak, navíc jeden z nejstarších. Bohužel ji pravděpodobně mockrát neuvidíme, jelikož se do dračích bojů zkrátka moc nezapojí. To samozřejmě kvůli její jestkyni Helejně a jejímu psychickému stavu. Šedý duch. Další z divokých draků dračího kamene. Nicméně oproti kanibalovi, šedý duch nebyl vůbec agresivní. A ba naopak, byl velmi plachý.
Své jméno dostal pro svůj vzhled, jelikož byl velmi bledý a často lovil ryby nad mlhou zalitou zátokou kolem dračího kamene. Díky své kamufláži se mu pak prý velmi zdatně dařilo v oné mlze mizet. A taky proto, šedý duch. Ačkoliv ho nikdy nikdo nesedlal, šedý duch si podle knížky zabojuje s dalším drakem. Rudá královna Meilis. Dračice, která zahynula při bitvě u hořícího mlýna. Dračice, na které jako první letěli Daemon a Viserys, jelikož jí kdysi sedlala jejich matka Elisa. Meilis je velmi, velmi podobná Karaxovi, a to nejen barvou. Obě jestkyně Rudé královny byly totiž velmi neposedné, a tak byla Meilis taky velmi vysportovaná. A jelikož se jednalo o velkého a starého draka, byla Meilis považována za jednoho z nejnebezpečnějších draků černých. Měsíční tanečnice. Dračice Baely Targaryen. Světle zelený drak, který je v knížkách popsaný jako stále ještě velmi malý na led. Během tance ale pěkně vyrostl a na konci děje je prý podobně velký jako válečný kůň, i když značně lehčí. V seriálu je Baelin drak o dost větší než v knížkách, ale podle všeho to má stále být měsíční tanečnice. Morgul. Malý drak malé princezny Jaehaery. Oba tak malí, že během tance draků vlastně nezaznamenali byť jediný let. Morning. Malá dračice, která se narodila během tance draků Rhaeny Targaryen. Ta měla smůlu, jelikož její první vejce se pokazilo. Morning je snad tím nejmladším a tím pádem i nejmenším z draků tance a většinu z téhle války tak maximálně seděl Rhaeny na rameni. V seriálu se možná tvůrci rozhodnou jít s Rhaenou trochu jiným směrem a zatím to vypadá, že bude spíš sedlat ovcokrada a dráčka jménem Morning tak v seriálu pravděpodobně vůbec neuvidíme. Moředým, nebo chcete-li Kouřomoř či Sea Smoke. Bývalý drak Laenora Velaryona, pro kterého si později došel Adam Skeel. Moředým byl velmi krásný světlešedý drak, který ačkoliv už byl dost velký na létání s jezdcem, oproti svým dračím příbuzným byl stále ještě mladým a bojově velmi neskušeným drakem. Ovcokrad. Třetí z divokých draků dračího kamene. Podle předlohy ho osedlalo prosté děvče jménem Kopřiva. Říká se, že to pak byla hubená hnědá dívka na hubeném hnědém draku. Ovcokrad je popisován jako jeden z nejošklivějších draků. Byl prý zabláceně hnědý a celkem pohublý. Své jméno pak dostal kvůli svému apetitu na skopové. Ale kdykoliv prý vyrazil na lov ovcí, nikdy, byť jen jedinkrát, neublížil žádnému pasákovi. Tyhle ovce, respektive tohle skopové, mu pak nosila ona Kopřiva a tím si ji tak drak oblíbil a později se od ní nechal osedlat. Podle knížky je Kopřiva jednou z bastardek z dračího setí a tudíž její lojalita patřila Rhaenyře, tedy černým. Shrikos. Malý drak, který se vylíhl v kolébce prince Jaehaeryse. Jelikož mu ale krev a sýr zabil jezdce, Shrikos zůstal nikdy nesedlaný. Stříbrokřídla. Bývalá dračice dobrotivé královny Elisejne. Drak, kterého nyní osedlal Ulf Opilec nebo Ulf Bílý. Silverwing je stará a velká dračice stříbrné barvy. Je to asi ten nejhodnější, nejmíru milovnější a nejméně agresivní drak vůbec. Stříbrokřídla je pak velmi spjatá s Vermitorem, jelikož po zhruba 50 let sedlal král Vermitora, zatímco jeho žena královna Stříbrokřídlou. Bouřkový mrak. Drak prince Aegona mladšího. Oba, Aegon i Stormcloud, byli ještě na dračí bitvy velmi malí. Tomuhle princi se pak taky říkalo Aegon, drakozhouba, takže pravděpodobně chudák malý dráček. Sluncežár, Sluncejas nebo Sunfire. Nejhezčí drak všech dob a pýcha Aegona II. Drak tak krásný, že si ho Aegon nechal vyšít na svůj znak, kde tedy zlatý drak vystřídal rudého. Sluncežár je největším a nejstarším z oněch mladých draků, jejichž vejce byly položeny do kolébek malých Targaryenů. Na začátku tance už je dobré bojové velikosti a hned na začátku dračích bojů si střihl svůj part u hořícího mlýna, kde ji ale ošklivě znetvořila Meilis. Podle seriálu Sluncežár pošel na místě bitvy, nebo minimálně je to naznačeno. To ale není knižní případ, kde má Sluncežár být jedním z hlavních draků, kolem nějž se bude část děje motat. Myslím tedy, že Sluncežára v seriálu ještě uvidíme. Syrax. Žlutý drak
patřící královně Rhaenyře. V době tance už jsou drak i královna dospělí, ale poprvé se poznali, když bylo Rhaenyře teprve 7 let. Právě v 7 si osedlala Syrax. Syrax se tak narodila na Darčím kameni a zpočátku neměla žádného jezdce. Nevíme, jak přesně stará Syrax je a jak dlouho byla nesedlaná. Víme ale, že to je jeden z největších draků černých, i když ne tak ostřílený a zkušený, jako třeba Karax nebo Maelys. Syrax je pak celkem výjimečná v tom, že se v knížkách dost píše a mluví o jejich snůškách a vejcích, ze kterých se narodila spousta draků z tohoto seznamu. Měli jsme rudou královnu Maelys a nyní máme modrou královnu, Tessarion, dračici prince Daerona Targaryena, toho času ve Starém městě. Byl to nejmenší a nejmladší bojový drak na zelené straně, ale i přesto drak na hraně bojové velikosti. Podle předlohy byla Tessarion nádherně modrá s kobaltovými křídly. Tessarion by měla být stejně stará a zhruba stejně velká jako Vermax, drak prince Jaeserise. Daeron je totiž stejně starý jako Jace a dokonce měli stejnou kojinou, aby se zabránilo nenávisti. Tessarion i Vermax se pak v podobnou dobu každý vylíhli jednomu princi. Tyraxis, malý drak Joffreyho Velaryona. Další z draků, kteří během tance teprve rostli. Ačkoliv se Tyraxovi dařilo a vyloženě se píše, že velmi, velmi rychle rostl a velmi prosperoval, tak na tanec a dračí boje byl stále ještě velmi malý. Vermax, drak prince Jaeserise. Největší drak malých strongů, který byl před tancem jen tak velký, aby dokázal letět s jezdcem. Jace ho ale pak pořádně prohnal, neboť s ním procestoval půl Západozemí. Vermax je tedy někde na přelomu mezi bezbraným a bojovým drakem, podobně jako třeba Daeronova Tessarion. Vermitor, starý a lenivý drak starého a mrtvého krále. V seriálu už nám ho osedlal Hugh Kladivo, což sedí. Vermitor je pak po Vagar považován za tu největší dračí hrozbu. Kvůli jeho vzhledu a nátoře se mu říká bronzový hněv. Vermitor se narodil do kolébky starého krále Jaeherise a prožil s ním celou jeho vládu, která zpočátku nebyla vůbec tak poklidná. Za mlada se tedy Vermitor něco nalétal. Od smrti starého krále ale uplynulo skoro 30 let, během kterých Vermitor zlenivěl a až do dračího setí si užíval zaslouženého odpočinku. Vagar. Nejstarší, největší a nejděsivější drak tance. Drak, který měl za svůj téměř 200 let dlouhý život hned 4 jezdce. Visenyu, která s Aegonem dobyla 7 království, Baelona Chrabrého, Laenu Velaryon a nakonec Aemonda Targaryena. Vagar je vlastně posledním drakem, který zažil opravdové válčení a nejen nějaké krátké malé bitvy, kterých ale i tak prožila prý víc než 100. Je to zkrátka ta největší hrozba tance a ta největší zbraň zelených. A to jsou vlastně všichni draci, kteří jsou zmíněni během tance draků. Nicméně, ať už byli oni draci obří nebo se sotva vylíhli, mají všichni jedno společné. Před začátkem tance draků žádný z nich nikdy proti jinému drakovi nebojoval. V dosavadní historii Západozemí máme totiž pouze jen jeden dračí boj. 80 let před tancem jej svedli Balerion a Quicksilver. A mimo tohle vlastně jediné potvrzené zabití draka bylo o dalších 30 let zpět v Dorne, kdy Meraxes zabila Šipka ze Škorpiona. A na oba tyto dračí boje vlastně máme nyní jednu památku na jedné straně barikády. Zatímco tedy lebka Balleriona zdobí královo přístaviště, lebka Meraxes je na dračím kameni.